Pane primátore, máme tady velikánský dotaz týkající se parkování ve městě. Pana Petra by zajímalo několik dotazů, a sice proč jsou jednotlivé zóny zpoplatněny ročním poplatkem jinak. Někde je dražší, někde je levnější. Pak by ho zajímalo, jak by to fungovalo, když například zaměstnanci firem přijíždí do Olomouce za prací a běžně parkují například zde na Tovární ulici pod takzvaným mostem. Budou muset po celou dobu pracovní doby platit tedy parkovné. A dále by ho zajímalo, jak budou vlastně ve městě značeny jednotlivé parkovací zóny, aby se vlastně řidiči mohli zorientovat. Tady jsme vlastně v lokalitě, kdy takzvané parkoviště, takzvané, vzniklo jakýmsi spontánním živelným způsobem. Nic z toho nebo většina těch parkovacích míst, která se tady takto vytvořila rozježděním těch zpevněných ploch, najížděním na, přes obrubníky vlastně na ta dnes odstavná místa. A je to vlastně důsledek toho, že se ta parkovací politika nezavedla, nepřipravovala už v minulých letech. Takže oddělil bych právě samotné poplatky, což je čistě regulatorní záležitost a má vést právě k tomu, aby se omezil příjezd, příliv aut do města Olomouce, která potom zabírají parkovací místa rezidentům, kteří marně u svých domů hledají místo na zaparkování. Samozřejmě každá regulace přináší určitou vlnu odporu, nevole. My máme zkušenosti z jiných měst, kde se ale naopak po té, co se začala parkovací politika zavádět v městských částech, kam se nahrnula auta přijíždějících do města po nějaké regulaci, volá stále intenzivněji. Na Olomouce obrací také zástupci z jiných měst, čekají, jak celý systém s parkovací politikou dopadne. My ji neustále přehodnocujeme, snažíme se reflektovat názory. Samozřejmě největší prioritu dáváme rezidentům, občanům Olomouce, z níž má město samozřejmě například i daňové příjmy z rozpočtového určení daní, a to jsou lidé, kterým se budeme snažit maximálně vycházet vstříc. Regulační poplatky ale ze zákona musíme nasazovat plošně, nelze vybírat některé skupiny občanů. A co se týká příjezdu například do této lokality, ano, pakliže tady vzniknou parkovací místa, veřejná parkovací místa, nikoli v teda divoké stání, tak budeme muset upravit dopravním značením to, co je regulérním parkovacím místem. Na tomto parkovacím místě se bude muset platit podle ceníků, které už jsou dnes v návrhu parkovací politiky zveřejněny. Uvidíme, zda se ten systém podaří plošně nasadit v průběhu příštího roku, nebo zda dojde k některým prodloužením termínu, tak abychom vlastně spustili funkční systém, nikoli v chaos ve městě. A co se týká samotných cen, tak zatím ten návrh počítá s tím, že pro rezidenty, občany s trvalým pobytem ve městě, by v té zóně C ta částka byla, nechci nikoho urazit, ale poměrně nízká, to znamená 600 korun, je de facto administrativní poplatek, který zdaleka v tom počtu řidičů nepokryje ani náklady například s úpravou toho dopravního značení na těch sídlištích, kde zatím není ještě úplně rozhodnuto o tom, zda se ten systém zavede, ale lze očekávat, že bude tlak na to, aby se auta nepřesunovaly dál k okraju města, to znamená do sídlišť, aby tam vznikl, se ten poplatek počítá zhruba na 100 korun, protože samozřejmě je to i větší objem aut. Uvidíme, jak to bude ekonomicky vycházet, ten přepočet na právě zavedení politiky. A pro dojíždějící, tak ty budou standardně buď platit parkování, tak jak ho dneska znají třeba sezóny B už dlouhá léta, to znamená hodinové stání, anebo si budou moct koupit tu návštěvnickou kartu za 12 000 korun, anebo budou dojíždět hromadnou dopravou po železnici autobusem, to znamená, nebudou město Olomouc ucpávat odstavenými auty.
Vše je průběžně zveřejňováno na webových stránkách města pod odkazem parkovací politika a zatím ještě říkám, není rozhodnuto vůbec o těch termínech, protože je to poměrně robustní řešení, poměrně nákladné řešení a znovu zdůrazňuji, není cílem poškozovat Olomoučany, ale naopak hledat způsob, jak zajistit, aby měli lidé s trvalým pobytem ve městě alespoň nějakou šanci v těch exponovaných lokalitách zaparkovat. Pane primátore, pan Tomáš poslal prosbu, zda by bylo možné opravit chodník v Kubičkově ulici. Podle jeho názoru je dlouhodobě v katastrofálním stavu a je to údajně otázka času, kdy si tady nějaký senior nebo člověk, který má trošku problém s chůzí, ublíží na zdraví. Jak to vidíte, pane primátore? My jsme si ten úsek prošli a s odborem dopravy a s technickými službami města Olomouce jsme se dohodli, že tady od čísla 15, kde vlastně končí už ten úsek, který byl předlážděný, se dokončí předlážděný až po ulici Dobrovského. Pakliže nám to dovolí klimatické podmínky a stavební kapacity, tak by to mohlo být ještě v letošním roce. Případně bychom to odložili podle počasí na začátek příštího roku, ale doufám, že to stihneme ještě letos. Budou se opravovat parkovací místa na ulici Zavorojevem a na IP Pavlova. A jak dopadne lavička na vlakové zastávce Olomouc město, dozvíte se přesně za týden v otevřené radnici. Mějte hezké dny.